KM Racing jako takový zajišťuje všechny služby, to znamená jak teda účasti na Dakaru, tak i supportu na Dakaru, a dneska, když se někdo rozhodne jet z Dakar, tak my jsme schopni komukoliv, kdo má fyzické schopnosti, to znamená zdraví, má na to, umí řídit, respektive my jsme schopni ho naučit řídit to závodní auto, tak si může dneska dovolit jet Dakar a my mu to samozřejmě umožníme s naší technikou. Nabízíme možnost právě pronájmu motorky, co vidíte za mnou, je tam i čtyřkolka, dneska nově Bugina a potom samozřejmě traky. Traky v našem týmu furt patří mezi asi tu hlavní disciplínu, ale vzhledem k tomu, že v České republice nejezdí tolik motorkářů, tak právě chceme nabízet i tuhle možnost, tak aby jsme byli komplexní tým a jsme schopni nabídnout právě ten support pro všechny kategorie. Když ty se rozhodneš pro to jezd Dakar, tak proto potřebuješ to první odhodlání, co je pro tebe samozřejmě to nejdůležitější, potřebuješ mít kvalitní sponzory nebo svoje finanční zajištění, pak to zdraví a pak minimálně aspoň půl roku trpělivosti s námi a učení se ježdění, zkoušení s tou technikou a zjištění, jestli opravdu na to máš nebo nemáš, protože jedna věc jsou samozřejmě peníze, pak fyzická schopnost a pak jestli to opravdu vydržíš v tom zápřehu, který tě čeká, ale já si myslím, že dneska 90% lidí se toho bát nemusí. Žádnej učenej z nebe nespadl a to v tomhle případě platí tisíckrát. Nicméně já si myslím, že pokud by byl o to zájem, takže my jsme schopní, nebo možná nejpovolanější tady v té zemi, jsme k tomu, aby jsme těm lidem ten základ poskytli. Příprava jako taková je jak v Česku, to znamená, my pořádáme na jednotlivých tratích celé republice tréninky a ti lidé, kteří potom z toho zejdou, tak jedou do Afriky. V té Africe jsme tři týdny, tam jezdíme vyloženě pod podmínkama soutěžníma. No a potom už se jde do jednotlivých malých soutěží a vrcholí to Silkway Rally, která je v červenci a pak následně Dakarem. KM Racing mimo Rentmi nabízí ještě službu týmového manažera. Týmový manažer zastupuje jednotlivý konkrétní závodníky přímo při rally. Ta služba týmového manažera zahrnuje taky samozřejmě kompletní zabezpečení a přihlášení závodníků jak před soutěží, tak potom i servis, který je spojený s rally, jako s ukončením přeprava techniky z přístavu zpátky do republiky. Týmový manažer je ta klíčová úloha je v rámci závodu. V rámci závodu týmový manažer zastupuje po stránce sportovní komunikaci mezi pořadatelem a jednotlivými závodníky, čili závodníci mají čas na to pracovat a soustředit se na techniku, soustředit se sami na sebe, odpočívat a relaxovat, a týmový manažer zajišťuje komunikaci s pořadateli, přípravu a navigací roadbooků a veškeré sportovní záležitosti, které jsou spojené během závodu. KM, chápeš?